Pane Frtělo, jak hodnotíte remízu na Žižkově? Tak určitě negativně, protože tady z toho zápasu jsme si měli odvíst tři body, ale bohužel my jsme měli první stoprocentní příležitost, tu jsme neproměnili, po naší chybě jsme inkasovali, ale celkově ten první polčas byl strašně pomalý, zase to bylo o tom, že ta rozehrávka se nechávala na našeho golmana ve druhé půli to oživili naši střídající hráči a takhle si představujeme, aby jsme hráli. Protože ten fotbal je někdy opravdu jednoduchý a my jsme v těch situacích, kdy to řešení by mělo být naprosto jednoduché, tak si to zbytečně komplikujeme. Právě my jsme si v první půli fotbal úplně jako zbytečně komplikovali. My se o vstupech do utkání bavíme často. Čím to je? tak je to nervozitou, je to tím, že jsme momentálně v situaci, kdy se od nás očekávalo to, že budeme bodově někde jinde a postihlo nás období, kdy neplníme základní věci, ale znovu se budu opakovat v tom, že jenom jednoduchostí se můžeme posouvat dál. Co jste udělal s týmem o poločase, kromě těch dvou střídání, že druhá půle byla taková diametrálně odlišná od té první? No, tak to, co předvedli druhou půli, že plnili to, co jsme si řekli, na rozdíl od prvního poločasu, takže je to úplně jednoduché. Kuba Martinec dal gól a ukončil tím velmi dlouhou sérii naší bezstřelené branky. Pomůže to týmu a pomůže to jemu? Tak Kuba, to, že dal gól, je vlastně výsledkem jeho fotbalových dovedností, protože Kuba má v sobě obrovský potenciál a to, že jsme neproměnili hlavně v závěru utkání nějaké dvě, tři možnosti, tak to bohužel potvrdilo to, že nám chybí ten hráč, který je schopen rozhodnout tyhle utkání. Dokonce jste dal do útoku Honzu Kvídu, který měl skoro šanci, akorát mu trošku uskočil balon. Bylo to proto, aby tam bylo nějaký beraní dlo vepředu? Bylo to z toho důvodu, že jsme právě v tom náporu kopali hodně standardek, i když šlo dolů vesli, ale on se v nich neprosazoval a Honza byl jeden z těch, který to utkání mohl rozhodnout a to je znova o těch individuálních schopnostech, protože úplně jedno, jestli se v takové pozici ocitne útočník nebo stoper, prostě je to o ty kvality provedení a ta nám v tom zakončení dneska bohužel chyběla. Teď se musíme rychle připravit na chrudím a odpíchneme se od toho druhého poločasu, pomůže to? <laughs> My se, my se musíme odpíchnout od toho, že nemůže být v kabině nějaká ponura nálada, nemůže být atmosféra, že budou hlavy dolů, protože vůči našim divákům, který dneska znova přišli a hlavně fandili fantasticky, tak máme určitou zodpovědnost a to musíme dokazovat nejenom v těch zápasech, ale samozřejmě i na tréninkách. Takže čeká nás chrudím, bude toto menší derby, věřím, že bude výborná atmosféra, že ano, rádi bychom na tu druhou půli navázali a musíme ty hráče znova zmobilizovat k tomu, že je nejvyšší čas zabrat na tři, za tři body. Na diváky jsem se právě chtěl zeptat taky, cítíte, že týmu pomáhá, že vlastně i za nepříznivého stavu ty lidi přijedou na venkovní zápas a podporujou, pomáhají, fandějí? Jednoznačně ten, ten nárůst těch našich fanoušků si dovolím říct, že, že stoupá toho našeho zdravého jádra a i to říkám hráčům, že v případě, že se jim něco nepovede a přijde tam kritika, tak ta kritika je naprosto oprávněná, ale s tímhle se musíme naučit, naučit žít. Je to prostě součást naší profese a nesmíme, nebo neměli bychom jim dávat záminku, aby, aby nám nefandili, takže my Věříme, že ten zápas s Chrudimi konečně zvládneme za tři body.